Čili, já jsem Prohly a dneska si rozbalíme Funko Popky ze série Marvel a dneska se rozbalíme Doktora Strange 1000, Spidermana 593 a Doktora Octopuse 1013. A na koho půjdeme první? Asi na Doktora Strange, takže se dáme ostatní zase pryč a jdeme teda rozbalovat. O, zajímavé. Dáme zase obaly pryč. A tady má nějaký ty svoje super schopnosti, má tady nějaký ten svůj habit, nebo jak to říct. A takhle teda vypadá jak ten Doktor Strange, vypadá docela dobře. A dáme sem. Jinak vy byste nevěděli o jaký menší detail. U všech Marvelových sérií, nebo u všech Marvelových popek se prostě ty hlavy jako hejbou takhle. Se to můžu ukázat i u toho Spidermana. A takhle teda taky se mu hejbe hlava a tady i na podstavci, takže, protože tady takhle je v tom vzduchu, takže kdyby stál, tak asi nikdo nepostaví. Tady má i pavučiny a tohle asi v tom lepší, že má ten podstavec, takže aspoň nespadne. A půjdeme na posledního a tím je Doktor Octopus a ten děv bude zajímavý, takže rozbalit. Má i jiný balení, takže bude takhle. Já se bude spadnout. Dáme se pryč. A takhle vypadá Doktor Octopus, má tady nějaký ty svoje ruce, nebo nějaký jako, to říct, nějaký ty robotový ruce. Tady má i své brýle a já se nepletu, tak tady, kdybyste měli ještě nějakou nějakou tuhle popku z týhletý nějaký řady, kde jsou tyhle ty, tak byste si mohli za tohle zaháknout. Já od dalšího nemám, že to ukázat nemůžu. Takže se dají k sobě a má to takovouhle řadu vedle sebe. Jinak je na podstavci cihlové. A takhle teda jsme se dneska rozbali Doktora Strange, Spidermana a Doktora Octopuse. Omlouvám se, že tohle video bylo takový jako krátký, ale doufám, že se vám tohle video líbilo. Tak dejte like a odběr a u dalšího videa. Čau!